našich účastníků, ale i našim moderátorům, Markusy, já tady pro tebe něco mám, od našeho sponzora Wingra, takový pěkný hodinky. Thank you so much. Thank you. A thank you. Okay. Pro Leoše takový, tak myslím, že když ti padají kalhoty, tak si to můžeš vzít. Takže moc děkujeme a pouzdám vám. A můžete všichni sem a oni kláhat. Tak se ode mnou pouzdám. Yeah.